Masih satu lagi nih satu juga. Ya. Počet oběhů kolem bodu minus 1.
A pokud ten počet objevů je stejný, jako je počet nestabilních pólů, který se otevřené knižce jsou a počítá se s tím, že tady tuto informaci máte v dispozici. Počet objevů v kladném směru, proti směru hodinových kočiček, tak se řekne, že ten systém je stabilní. A existuje zjednodušená verze toho Nyquistova kritéria stability, která vychází z frekvenční charakteristiky od 0 do nekonečna, to znamená na té základní z té části od omega 0 až nekonečno. A jsou tam dvě kritéria, na který se podíváme. Jedno říká, že ta frekvenční charakteristika musí ležet napravo od bodu minus 1. A druhý kritérium říká, že když vezmete frekvenční charakteristiku od 0 do nekonečna, naskočíte, kde mohla vypadat nějak třeba takhle. Tady je od minus 1. Takže pokud na tu charakteristiku naskočíte autem omega rovná se 0 a jedete ve směru vzrůstajícího omega, takže omega rovná se nekonečno, tak vidíte ten bod minus 1 po své levé ruce. No? To znamená, když je to tenhle případ, jedu, tady vidíte ten bod minus 1 po své levé ruce, tak řeknu, že je to stabilní. Kdybych jel tudy má, tím lotičkem, tak tady vidím ten bod minus 1 po pravé ruce a znamená to, že je to nestabilní. V některých případech dají se vymyslet frekvenční charakteristiky, kdy vůbec není jednoduchý říct, jestli jdete po pravé straně nebo po levé straně, nebo jestli jste na levo nebo na pravo. To znamená, když máte frekvenční charakteristiku, která vypadá tímto způsobem třeba, tak se chvilku nalevo od bodu minus 1 a chvilku napravo od bodu minus 1, tak to vlastně platí. Když na to zkusíte naskočit tím autíčkem a jedete, tak máte ten bod minus 1 po levé ruce, to znamená, to říká jako, že to je stabilní, a v tomto případě to asi stabilní bude. Samozřejmě pouze v případě, kdy ten systém je stabilní v otevřené smyčce, to znamená, že nemá žádný nestabilní póly. Jo? A Další věc je, když si nakreslíte takovou běžnou frekvenční charakteristiku, třeba takhle, systému nějakého třetího řádu, že je ten přes kvalitní kvadrát, to znamená, asi to bude nějaký systém třetího řádu nebo i vyššího, pokud tam budou nějaký nuly. No a tady je to takový trošku zvláštní, že? Když sice celá ta frekvenční charakteristika je napravo od toho bodu minus 1, což je v pořádku a znamená to, že je to stabilní a stabilní to bude. Na druhou stranu, když nasednete do toho autíčka, tak já si nemůžu pomoct, ale já tady to vidím na pravé straně. Jo, to minus 1 vidím na pravé straně. Jo, vidíte to taky, jo? Jedete tím autíčkem, tady jste na sebe, teďka jedete, takhle si jsou v tom autíčku. Na pravé straně máte pod minus 1. Nicméně, to se nepočítá. To zajímavé, to začne být v okamžiku, když začnete projít českou letu, pokud je minus 1, jo? A když projíždíte kolem, tak jdete a vidíte ho na levé straně. Tohle jsou takové ještě případy, už teď asi nevím, asi zasmějete, ale viděl jsem někde v knižce případy, které se pomocí toho zjednodušeného Nyquistova kritéria nedají prostě určit, protože to, kolikrát tam jedete a vidíte to zprava znova, je třeba několikrát a pak se dá dost těžko jenom říct, jestli teda to projíždíte v tom správným čase nebo ne. Takže pokud byste náhodou někde řešili takovýhle případ, tak si to otočte, dostanete frekvenční charakteristiku od minus nekonečná do nekonečná a řešte to normálním Nyquistem a tam vám ten počet oběhů nebude kecat a budete to mět správně. Jo? To znamená, kdybyste pomocí těch zjednodušených kritérií měli pochybnosti, jestli prostě jste ten bod minus 1 chvilkama neviděli po své pravé straně, jestli to vadí nebo nevadí,
tak můžete, můžete řešit toho složitějšího plného nightlista. Nebo tady, že jo, zde je to jasný, protože celá ta frekvenční charakteristika leží napravo. Co si tím chce říct napravo? Když to leží celý napravo, no tak ten počet oběhů, který tam napočítáte, když to obejdete do kola, bude nula. No, to znamená, pokud je to ten zjednodušený případ, kdy uvažujeme, že je systém stabilní v otevřené smyčce, tak máte napočítat nula oběhu, a když všechno to, co se tam děje, leží napravo od toho bodu minus jedna, tak to vlastně neovlivní počet oběhů a bude to v pořádku, je to stabilní. No? Tak, mapování, co jsme dělali minule, to jsme si řekli, že v podstatě závisí jenom na tom, jestli ty póly a nuly leží uvnitř té obrovky nebo vně. A když počítáme to, ten proces toho mapování, tak počet oběhů kolem počátku je daný přesně tím, co je vevnitř, a přesně rozdílem 0 a pol a to je vynásobení větví. Nyquist si vybral zvláštní oblast, vybral si celou pravou polorovinu, kterou obklíčil tím tak, že jel přes imaginární osu a všechny celou pravou polorovinu zabral, obklíčil. Jsme si ukázali, jak vlastně hledal to, jestli je to stabilní nebo není stabilní na základě toho, že tam měl počet oběhů, který zná, a počet oběhů, to A plus B musí dát dohromady nulu, jinak tam nějaký kořen je, je to špatný, kořen v pravé polorovině, takže to tam nesmí být. Místo toho, aby řešil počet oběhů kolem bodu 0, tak se to zjednodušil a řeší počet oběhů kolem bodu minus 1, protože to řeší pro ten případ, který je typický pro charakteristický polynom, což je 1 plus N0. To je charakteristický polynom, charakteristická rovnice rovná se 0. A tím pádem místo toho, abyste řešili počet oběhů kolem počátku toho 1 plus F0, tak řešíte počet oběhů kolem minus jedničky toho F0. Ukázali jsme si animaci krásnou. Na té animaci je krásný to, kdo někdy něco animoval z PowerPointu, tak ví, že to skoro animuje. Dáte si tam obrázek a teďka dáte další slide a tomu to takhle cukne. A takhle, když rychleji animuje, to tak vám to takhle poskakuje, a můžete dělat hodně věcí a ono vám to stále takhle cukne. Proč? Ono není problém animovat obrázek, který je vždycky stejný, jo? Ale když se v tom obrázku něco mění, jo? Tak většina těch softwarů vám ten obrázek třeba zvětší. A potom vy nevíte, jak přesně napozicovat ten obrázek, ale tady tenhle krám to umí docela dobře. Vidíte, že to animuje, takže to neposkakuje. No? Tak, tak jsme si řekli, že v podstatě v rámci toho Cauchyho teoremu je tam jedna podmínka, která se musí splnit, a to je podmínka, že na té reputacené křivce záporně orientované není žádná kula nebo pol, žádný kořen tam nesmí být. No a to my nemůžeme zajistit v případě toho výběru z toho Nyquista, kdy jde po imaginární ose a máte, můžete tam mít kořeny na imaginární ose, můžou to být poly v počátku, což jsou integrátory a stabilní. Případně tam můžou být tady dvojice komplexně zrušených polů. Každopádně je potřeba potom zmodifikovat mírně tu uzavřenou křivku, po kterou jdete. A to, že už zmodifikujete a že obejdete ten počátek třeba po nějakým malinkým okolí, se projeví po procesu mapování v nekonečnu a říká, jakým způsobem to, že tady obcházíte ten počátek po hrozně malým poloměru, se po mapování projeví v obejití nekonečná přes nějakým směrem a po nějaký úhel. Já jsem vám říkal, že když si ty kořeny v počátku zahrnete
do té stabilní oblasti, neříká, že jsou stabilní, jo? Vy to jenom zaberete do té stabilní oblasti, to znamená, nečekáte je v té uzavřené břiše, tak ten proces toho točení má vždycky stejný směr a je proti směru hodinových ručiček. Je to proto, že když jdete tady po té kružnici, tak tohle je zase ta šipečka, kde tady je šipečka a tady je konec. Vy to obcházíte od minus tý půl po plus tý půl přes nulu. Je to pol, to znamená, že to bude s obráceným znaminkem, takže točíte odsud to po cud to. Jo, a v tomhle směru. Jo, ve směru hodinových ručiček. Tak. No a takhle je tady ukázaných pár příkladů, jak to může dopadnout. Tady máme nějaký systém s astatismem, to znamená, vidíme, že vycházíme někde z nekonečna, tentokrát z minus je nekonečna někde a je tam navíc ještě jeden pól, ne dva póly, takže to projde i tou reálnou osou. A vy můžete, jak máte frekvenční charakteristiku od nuly do nekonečna, tak to otočíte, to je ta čárkovaná nahoru. A pak je to uzavřený, jak jsme říkali, to znamená, že to od minus nekonečna po nulu. A jak ucházíte tu nulu, tak obejdete přes nekonečno v tomto směru. A tady máte 0 plus a pokračujete dál, až omega do omega rovná se nekonečno. Tak, jenom takový opakování důležitý. Pak je tady ještě jeden příklad, nebo tři příklady v jednom. Je to zadaný přenos tímto způsobem a máte analyzovat všechny možné případy, které můžou nastat. To znamená, tady zde máte dvě různý téčka. Jedna může být větší než té dva, menší než té dva, anebo můžou být stejné a potom jako kdyby to tam nebylo. Má jsou tam za ABC projítý ty jednotlivé případy. Ačko je, že T1 je menší než T2. To znamená, T2 začne fungovat dřív, což znamená, že T2 vám točí do záporných úhlů. Jo, je to vyjmenovateli, je to pol a točí vás to do záporných úhlů. Ale ono to chvilku točí a pak ta nula řekne, že ne, že je potřeba to otočit zase zpátky. Jo, to znamená, ta výsledná frekvenční charakteristika půjde minus nekonečná, protože jsou tam dva astatismy a půjde kousek jakoby nahoru a pak se vrátí dolů do nuly z fází těch minus těch. Takže ten obrázek pak té menší charakteristiky vypadá takhle. Počkat, je to pravda? A ten přenos, je to pravda. To znamená, tady tenhle obrázek by se musel vyzoomovat, aby to bylo správně. Jo, tam je otázka toho, jak to vypadá v okolí toho počátku. No. Takže kdybych to kreslil od ruky a nesnažil se to podložit nějakou křivkou, tak bych to asi kreslil takovýmhle způsobem. Takhle a takhle. To znamená, tohle je finální fáze, ze kterou přicházím do toho počátku. Jo, to tady na tom obrázku úplně dobře vidět není. Jo? Když se na to ještě jednou podíváte na ten přenos, tak jsou tam ty dva statizmy, to znamená, že to vychází minus nekonečná fáze minus 180 stupňů. Potom začne působit prvně ten pol, který nám to točí nahoru a pak to stáhne dolů ta nula, ale přicházíte do toho počátku s touhle šipečkou. Je to jasný? Výborně. Mohli bychom na pořadí zkusit pustit MATLAB, jestli nekecáme. Tak zkusíme ho pustit a dáme tomu čas, aby jsme to pak zkontrolovali.
Takže to je jeden případ, Ačko. Ačko. Bčko, Cčko. Bčko je případ, kdy T1 je větší než T2, to je to, co vidíme tady. Tady by správně teda mělo být asi jiný písmenko. Tam mělo být to Bčko, to je trošku špatně. Ne. Takže ne, tohle je ten případ Ačko, je správně. A tady by mělo být Bčko. Jo, tady by mělo být Bčko, protože jdeme spodem. Prvně začne táhnout ta nula, která začne to táhnout do kladnějších hodnot, kladnějších úhlů. A potom to zase stáhne ten pol, to znamená, to bude vycházet tak, že to bude vlastně tak, no. Ale tím tečkováním jsme říkali, že kreslíme tu frekvenční charakteristiku pro záporní frekvence, tak ono se to vlastně jenom prohodí, že velikosti těch 0 a polu budou stejný, tak by se to jenom prohodilo. Tak, tohle je teda ten Bčkový případ a Cčkový případ, tady správně označený, kde vlastně ty kořeny jsou stejný a jdete čistě tady po té reálné ose, no a celý je to tam zatočený. Jak to dopadne? No prostě procházíte, budeme minus jedna, to znamená, je to na mezi stability a je lepší to považovat za nestabilní. Jo? Na druhou stranu, tady tyhle dva případy, co jsme prvně ten Bčkovej, ten je jednodušší. Ten minus 1 máte zde, tady je frekvenční charakteristika a tady je to čárkovaný pro ty záporníky prvší. A celý se to uzavírá tak, jak je vidět, to znamená takhle. Takže jdeme tudy a pak jdeme tudy. Reálná osa, to není ne. A když si tam dáte zase ten vektor a začnete si s ním točit, tak pokud to dáte sem, což je omega rovná se minus nekonečno, tak budete tudy má, tady je omega 0 minus, tady je omega rovná se 0 plus, takže točíte, ale vracíte se zpátky a zase se vrátíte zpátky, to znamená 0 oběhu. A pokud jsou tam, je tam ten kořen, to jmenovatel je stabilní, tak je ten systém stabilní pro všechny možné zesílení. A tady v tomto případě to vyjde naopak jako vždycky nestabilní a děláte, co děláte. Jo, to znamená, k tomu aby byla šance, že tady tenhle systém bude stabilní, tak je potřeba, aby tam vyhrála ta nula, jo, na chvilku. A potom samozřejmě ten pol to vyruší to způsobení té nuly, ale půjdeme tím spodem tu frekvenční charakteristiku od nuly do nekonečna a napočítáme tam bude to ten případ, kdy napočítáme nula oběhu. Jo? Samozřejmě, že to není jediný parametr, který tady jako budeme řešit při návrhu regulátoru, jo? Říct, že když to bude takhle, tak tam dáme libovolné zasílení a podobně to bude nějak fungovat, není moc uspokojivý. Tam je otázka toho, jak daleko ta frekvenční charakteristika bude od toho bodu minus 1. A ono to může taky vycházet pěkně k mytavě, to znamená, budeme to řešit s ohledem na to, aby jsme tady vybudovali obranný vál kolem bodu minus 1, do kterého nikdo nesmí. Je to jasný? Nějaký dotaz máte? Tady jsou ty dvě zjednodušené Nyquistovy kritéria, to je Nyquistova kritéria. Takže zrazený obvod je stabilní, jestliže frekvenční charakteristika otevřeného obvodu při nárůstu frekvence od nuly do nekonečna probíhá vpravo od bodu minus 1, 0, anebo druhá, postupujeme-li po frekvenční charakteristice F0 v komplexní rovině směrem na rostající frekvence, musíme bod minus 1, 0 vidět po naší levé straně, po naší levé ruce.
Tady je další příklad. Vidíme, se na to podívejte doma. Řeší se to, můžete to řešit Nyquistem, můžete to řešit Lučurem, Vodicem, všelijak. Podstatný, co se tím chce ukázat tím příkladem, je to, že tady máte zase astatismus druhého řádu, takže budete vycházet z toho minus nekonečná. A teďka tam máte tři póly a dvě nuly. A teďka je otázka, který zase z těch nul a půl začne fungovat dřív. Takže prvně začne fungovat tady tenhle. Protože tady si představíte 10x omega a ptáte se, kdy to 10x omega se začne blížit tady téhle jedničce. Jo, to znamená, to bude dřív, než tady to 1 omega nebo 0,1 omega. Jo, takže ten, kdo se bude blížit nejdřív té jedničce, je tady to 10 omega, to znamená, tento pól bude fungovat jako první. To znamená, bude to tlačit do kladnějších fází. Pak začne fungovat tady tahle nula, ale ty nuly jsou tam dvě. Kdyby tam byla jedna, tak jenom vykompenzuje to působení toho polu, ale oni jsou tam dvě. To znamená, je možný, že dojde k podmítnutí a že ta fáze bude kladnější než těch minus 180 stupňů. Ale pak to zase začne tahat na druhou stranu, to znamená do záporných fází, tady tenhle dvojnásobný pol. Jo? To, jak ta frekvenční charakteristika bude ve finále vypadat, je těžký bez nějakých zkušeností říct, jo? Na druhou stranu všimněte si, že ty kořeny jsou od sebe vzdáleny přesně o jednu dekádu. No. Když se zkusíme podívat na zajímavý průběh, který o tom něco říká, tak je to cvičebnice. Tady mám ten pocit průběh. Marcus tangens omega. Tak, musíme to zvětšit. A je to tady schválně ukázané proto, abyste si uvědomili, jak rychle se mě ta fáze vlastně změní, když budu o jednu dekádu na jednu nebo na druhou stranu. Jo, to znamená, když tady zde bude ležet kořen na omega rovná se 1, tak omega rovná se 10, ta fáze už bude prakticky proběhnutá celá a bude to skoro na těch, no to záleží na tom, co by to bylo za člověk, jo? Každopádně změna té fáze je skoro proběhnutá. To znamená, vy si můžete představit aproximaci tady tohohle průběhu, že jste si tam dali takhle čáru, tak v podstatě, po té aproximaci, tak už pokud si díváte o dekádu dál, tak změna té fáze už je proběhla. A když tady tohle, této informace využijeme v tom příkladu, který tam teďka máme, tak vlastně všechny ty kořeny jsou ano o dekádu jinde. To znamená, prvně se kompletně vyřeší fáze tady tohle polu, nebo skoro kompletně, potom začnou působit tady tyhle dvě nuly, který taky skoro úplně jako kdyby proběhnou, a pak to dotočí tady tyhle dva pouly. Takže ty frekvenční charakteristiky by mohly být různý, jo? Kdybychom tam měli nastavit T1, T2, T3 a nevěděli, jak to bude, tak můžou nastat tak v podstatě ten průběh může být nějaký takovejhle, tím, že tady to šlo takhle nulu.
čípečka by byla sem, no? Protože ty dvě nuly a dva půly se sežerou a zbyde tam minus 180 stupňů od druhu astatismu a minus 90 stupňů od toho jednoho pólu. Takže tady půjdu určitě tě podle té čípečky a teďka, když vůči sobě začnete ty kořeny roztahovat, tak může dojít k tomu, že vám to takhle podkmitne a pak to takhle předmitne nahoru a zase to chvíli trošku vlastně ne. Nebo se to jenom takhle dotkne a udělá to něco takového. To znamená úplně ten, úplně přesně tu frekvenční charakteristiku zřejmě nedáte, ale tady v tomto případě můžeme říct, ano, ty kořeny jsou dost daleko od sebe, je dost pravděpodobný, že to takhle podkmitne. Vzhledem k tomu, že tam nemáme nic stabilního, tak můžeme použít jednodušeného Nyquista. Celý to naleží napravo od bodu minus 1, takže ten bod minus 1 ležel tady, on může ležet tady, může ležet tady a může ležet tady a vždycky dostaneme z hlediska stability něco jiného. Takže když leží tady, tak když jedeme po té, třeba si vybereme, že to bude zrovna ten případ, kdy to podmítne, takže tady ten červený. Jo, tak jedete tím autem a tu minus jedničku vidíte po levé ruce a tudíž je to stabilní. Kdybyste ale tu jedničku umístili sem a nebo sem, tak tady jedla mám ten bod po minus jedna po pravé ruce, tady bych ho měl taky po pravé ruce. To znamená, tyhle dva případy jsou nestabilní. Jo, takže pokud ta minus jednička bude ležet někde tady v tomto intervalu, tak to bude stabilní, jinak to bude nestabilní. Říká se tomu podmíněně stabilní systém, protože pokud vezmete nízký zesílení, což bude odpovídat tomu, že ten bod minus 1 bude tady, tak to bude nestabilní. No? Pro všechny nízký zesílení, až narazíte sem, začne to být stabilní, a když potom začnete zvětšovat zesílení ještě víc, tak se zase to stane nestabilní. Jo, samozřejmě z hlediska návrhu regulátoru, když budete zkoušet metodu pokus omyl, tak u normálních systémů vám to bude vycházet, že když budete vidět, že je to nějaký pomalý, tak pomůže zvětšit zesílení a naopak. Jo? Když to bude kmitavý, tak uberete zesílení a ono to pomůže. Ale to pomáhá jenom u těch jednoduchých systémů. U tady takovýho systému podmíně stabilního byste navrhli, protože tam to nefunguje. Tam prostě hledáte místo, kde, když byste začínali někde zde a budete vidět, že je to nestabilní, tak byste zmenšovali zesílení a tím byste to ještě situaci, bylo by to pořád nestabilní, takže by to zůstávalo pořád stejně špatný. Jo, to znamená, to tím se chce ukázat, že to není úplně jednoduchý, když ten systém má takovouhle divnou frekvenční charakteristiku, a navrhnout na to regulátor třeba jenom proporcionální, což většinou ten pokus omyl na to stačí, tak tady v tomto případě, pokud si něco nenakreslíte, tak se lhává, protože nevíte, kde hledat to správné zesílení, no? No? A to kámo teda potom najdeme horvicem třeba? No, můžete zkusit, když na to nasadíte horvice, tak vám vyjde interval. Tady je napsaný, zkuste to učilem. Takže se podíváme, jak je to vyzkoušení. Tady je ten ručur, jo? Pro zopakování ten funguje tak, že si napíšete ten charakteristický polynom a sepíšete si koeficienty, každý druhý odstřihnete, buď to jdete zleva, nebo jdete zprava, ale musíte si šipečkou nakreslit, ze které strany jdete, a pak v podstatě vymyslíte něco, čím vynásobíte tu 2,01, abyste z toho dostali 0,1 a mohli to odečíst. Všechny podstržení vynásobíte tou alfou a odečítáte je. A po tom odečtení dochází k redukci stupně toho polynomu. A platí, že v každém kroku musí všechny koeficienty být větší než 0. No, takže když se podíváte na ten první řádek, tak kámova je větší než 0. A 1 plus k 0 je větší než 0. Což není příliš vrácený požadavek, pokud je to proporcionální zesílení, tak by snad mělo být větší než 0, a mělo být kladný. Ale když vytvoříte další řádek, tak tam máte 10,15
minus 0,0,05 a to taky musí být větší než 0. Jo? A v podstatě postupujete s tou redukcí stupně vždycky o jedničku dál a dál, až dostanete polynom, který má tři koeficienty, 1, 2, 3. A u těch tří koeficientů platí to, co jsme zvykli u polynomu druhého řádu, že stačí, aby všechny koeficienty byly kladný a je to stabilní. No, takže všechny ty koeficienty musí být kladný a je to stabilní. Když si dáte všechny ty podmínky, se kterými jsme se tam po té trase setkali dohromady, tak dostanete tady tuhle stavbu. A když si to vyhodnotíte, tak vám z toho vypadne, všechny ty podmínky musí platit současně. Jo? Vždycky. A současně musí ten koeficient být větší než 0 a současně tenhle taky a taky. Takže ty podmínky platí všechny dohromady. A když si uděláte ten průnik, tak dostanete interval 6,7 až 124 bude ten systém, tak jak jsme ho napsali, stabilní. Tak asi se nám spustil matlab, tak to můžeme zkusit vrátit zpátky a říkali jsme, že se podíváme tady, jak to vypadá kolem toho počátku. Takže tam nadefinujeme tady ten systém. Dobře. Takže skoro se rovná se. Transfer function. Tady dáme, do čitatele dáme 1,1 a do jmenovatele dáme, je to vynásobený p na druhou, takže to bude končit 2,0. A když si tam dáme 2,1, tak proč ne, už je to jiný. A můžeme si nakreslit Nyquist. Co to? Tak, vidíte, že ten obrázek vypadá stejně špatně jako ten, který jsme vymysleli my. Protože to vypadá, jako kdyby to do toho počátku šlo prostě pod jiným úhlem. Takže zkusíme zoomovat tady kolem toho počátku, jak to dopadne. No a vidíte, co se stane, když to pořádně ozoomujeme. To začíná vypadat tak, jak jsme se o tom bavili, jo? Že skutečně ta šípečka tady kde bude tak, jak jsme tady přehnaně nakreslili. Pozor na tohle. Jo? Většinou, když kreslíte tu frekvenční charakteristiku ručně, jenom tak přibližně, tak ona je sice spotvořená, ale je tam někdy toho vidět víc, než to, co vám vyhodí matlab. Protože ten matlab to opravdu vypadalo, že jde takhle. Ale není to pravda, musíte si to pořádně vyzumovat. Jako ono to tady v tomhle případě nic nemění. Z hlediska tohohle systému, z hlediska stability se neděje prakticky vůbec nic. Jde jenom o to, jestli ta frekvenční charakteristika je nakreslená správně tak, jak má být, nebo ne. Jo? Takže když tak si tam udělíte poznámku, že by ty moje průběhy z přednášky bylo potřeba vyzumovat, aby bylo vidět, co, jak se to chová kolem počátku, že je to tam schovaný stejně, jako to schovává matlab. No, ale ve skutečnosti je tam ta fáze pro omega vyjdoucí do nekonečna minus 180 stupňů, minus 3. Je to jasný? Čili se dostává tady nějakou roli toho, jakým směrem se točí jako by ten náklid, protože na tom matlabu je to přesně naopak. No, naopak. V podstatě my jsme zadali, musíme se napsat přenos toho systému, co jsme zadali, P plus 1, lomeno P na druhou, závorka 2P plus 1. No v tom případě platí, že ten první, kdo začne působit, je ten pol, tady je větší číslo, a pak to dotáčí ta nula. Ten pol to tlačí nahoru a nula to dotáčí dolů. To znamená, směr té šipečky je správný. No, pro skladný omegy je to tím horem a pro záporný omegy se tady spode. No, můžeme to zkusit otočit u toho přenosu, aby to bylo obráceně, to znamená dáme tady jedničku a tady dáme dvojku, to znamená ta nula začne točit jako první a ta Nyquist v tomto případě vypadá takhle, vidíte, že ta šipečka se
změnila, což je v pořádku, jdeme spodem, a kdybychom si to tady vyzumovali, tak je toto stejné. To červený je pořád ten bod minus 1, jo? Takže ten pohled, který tady vidíme, tady máte minus 300, 0, a my se vlastně snažíme dívat na to, co se děje kolem bodu minus 1. Takže tenhle pohled, který jsme dostali k dispozici, je opravdu nic neříkající z hlediska stability, musíte se podívat tady. A tady teprve vidíte, že když jedete tím autem, tak ho máte po levé ruce a je to OK. Jo? Tohle je tam minus 1. A zase sedí ta věc s tou pánky, jak jsme si vysvětlili. Můžeme se podívat, jak vypadá ten podmíněně stabilní systém, jestli to dopadne s těma zesíleníma stejně. Tam bude trošku challenge nastřelit tu FS1. Tam asi bude lepší použít 0 a poli za to F. A teďka, kde pak to máme? Tak, K0. Takže K0 si řekneme, že je jednička, ale to nic neřeší. Takže máme dvě nuly v minus jedničce. Minus jedna. Pak tam máme poli, který se nachází v -1/10. -1/10. A pak jsou tam 2/10, -10. Tak, a teďka se to musí celý srovnat s tím, že tam zadáme správný zesílení. Jo? Protože my tam teďka zadáváme ten tvar přenosu, kde jsou tam vidět nuly, tam je to OK, protože tady je časová konstanta 1, ale poli jsou ve tvaru P plus 0,1. P plus 10. Jo? Takže my jsme tady vlastně, tady je to ta desítka, kterou vytkneme ven, takže je to 1/10. A současně tady tohle jedno se projeví v tom, že to vlastně tady vynásobíme 10 a podělíme 10 současně, že? Takže krát 10, gain je 10, zkusíme. Tak, a teďka se podíváme na Nyquista, FS1. Je to tak, jak jsme říkali, ale... Když jsi ztratil, to je na druhou? To je na druhou, se někde ztratilo, ano, to jsou ty v nule. Tak, takže to jsou tvořeny v nule. Už je to tam, jo? Volně, díky. Nyquist. A co teď? Jestli to je ono, tak když budeme zoomovat, tak se třeba časem něco dozvíme. Tak. No. No, tak dobře. P plus 1, P plus... P plus 1, P plus 1... No ne, ono to ve skutečnosti je ono, jo? Tak počkat, to znamená, ano, máme jenom v podstatě to zesílení. Tak, takže tady... Mě to nechce psát, ale asi to napíšu. Já.
prvních 6 celých 7 do 124. Když tady tohle vynásobíme 6, to má být stabilní. Takže toto samozřejmě, když se podíváte, kde je bod minus 1, tak je to nestabilní. Ale když to zesílíte těma 6, tak jak jsme to spočítali tím průčurem, tak tady ten průčečík, který vidíme zde, se nám posune přesně do toho bodu minus 1 a začne to být stabilní. Potom budete zvětšovat zesílení, bude to stabilní a bude se vám ta minus 1 stěhovat odsučilo. A až se přestěhuje tady zase do toho křížení druhého, tak to začne být nestabilní. No? A nestabilnější je to, kdyby tam je derivace nulová, nebo? Stabilita je černobílá. Buď to stabilní je, nebo není. Jo? Až za chvilku začneme řešit to, že je potřeba, aby to nějakým způsobem bylo vzdálené od toho bodu minus 1. Jo? Můžeme předběhnout a zkusit se na to podívat, pomocí něčeho, co jste si možná už na cvičení ukazovali, a to je smysl tu. V nových verzích MATLABu to předělali, takže to vypadá jinak, takže já se to budu muset přeučívat a těším z toho, že tady na učení jsou zatím starý verze MATLABu, a to co mám já u sebe nainstalovaný taky. Takže dáme SysoTool PS1. Já jsem vám říkal, že ten SysoTool je strašně zajímavý nástroj na nastavování regulátorů, protože tam vidíte strašně moc věcí současně. Vidíte tam frekvenční charakteristiku, vidíte tam rootlocku, skořenový hodograf. A vidíte tam taky, když si to tam nastavíte, odezvu na skokovou změnu. Tak, teďka se to samozřejmě nepovedlo, protože teďka je to nestabilní. A když zkusíme se dostat změnou zesílení do té stabilní oblasti, říkali jsme, že musíme nastavit zesílení na 6, kolik to bylo? Jeden kompenzátor, nastavíme 6, kolik? 7. Tak, OK, stále je to kvintavý, 6,8 a už to začíná být stabilní, jo? Takže asi je to spočítání správně, když zkusíme těch 124, tak je to ještě stabilní a 125, tak už je to nestabilní, jo? Tak vypadá to, že jo. No a je jasný, že to nemůžete nastavit do žádné z těch mezních hodnot. Podívejte se, co to znamená. Ta jedna mezní hodnota je tady a ta druhá mezní hodnota, nastavíme to na těch 6,8, jo, byla tady. To znamená, my se potřebujeme, aby to bylo stabilní, dostat do té oblasti, kde je fáze kladnější než těch minus 180 stupňů. Takže já to posunu, změním to zesílení takhle, to chytíte tu frekvenční charakteristiku a táhnete mu nahoru nebo dolů a zvětšujete nebo zmenšujete zesílení. Pustíme.
A když se podíváte, jak vypadá přechodová charakteristika té uzavřené smyčky, tak ji uvidíme zde. To, že je to chmitavý jak potvora, to se asi není ničemu divit, jo, protože ten systém je takové divné. Ale nějakým způsobem to funguje. Můžeme tady zkusit posunout to a můžeme zkusit najít místo, kde bude ten překmit minimální, jo? Což tak nějak vychází někde tady, ale pořád je to moc, pořád je to 70% překmit, což je hodně. Jo, takže z hlediska toho, že bychom to pustili jako dobře navržený regulátor, ten preregulátor, by to asi neprošlo a asi bychom se s tím pohráli a vylepšili to. Jo? Zatím to nebudeme vylepšovat, jenom si řekneme, že to je lepší určitě. Jo? Tak. To vylepšení je tady... Je to nedá, no? Tady zkusíme přidat nulu, jo? A dáme ji třeba sem. A teďka nastavíme zesílení. Vidíte, že už ten překmit je výrazně menší. Nastavíte si ho, jak to bych řekl, jak se dalo. No, tak nějakých 25% překmitů. No, takže dá se s tím něco dělat, tím, že jsme tam přidali nulu, co jsme s tím udělali. Jaký regulátor tam vlastně teďka máme? PD. Máme tam PD, no. Jedna nula a žádný původ ani v počátku, takže je to PD. Výborně. Tak. Takže jsme si ukázali, že to teda nějak funguje. Klidně si to můžete zkusit vypočítat tím hurvicem doma a není důvod, že by vám to mělo být jinak. Tak, podívejme se dál na další slide. Další slide ukazuje to stejné, zjednodušené Nyquistovo kritérium logaritmických souření. Všimněte si, že doposud jsme toho Nyquista řešili výlučně v komplexní rovině. Ale to zjednodušené Nyquistovo kritérium, když je ten systém otevřené smyčce stabilní, tak se dá řešit v logaritmických souřadnicích a podívejme se, jaký tam existuje vztah mezi tím, jak to vypadá v komplexní rovině a jak tomu odpovídá průběh v logaritmických souřadnicích. V podstatě tady se dostáváme do toho místa, jak jsem už někdy předeslal, že to, že si kreslíme tu frekvenční charakteristiku v logaritmických souřadnicích, tak jak si ukreslíme, to znamená tady tu fázi kreslíme na druhé straně a začínáme tady z nuly a těch 180 je na stejné úrovni jako minus 180 je na stejné úrovni jako ta nula. Takže to má svůj význam. A ten význam se nachází právě tady teďka na tomto slajdu. Takže se na to podívejme. Když se podíváme na ten červený průběh, jo, kdy jedeme autem a vidíme minus jedničku po levé ruce a je to stabilní, tak víceméně to je stejný systém, který je vykreslený s různým zesílením. V tom okamžiku průběh té fáze, které tady vidíte, je stejný. Jediné, co se mění, tak je to, jak jsem tahal tu amplitudovou frekvenční charakteristikou nahoru dolů, tak se mění zesílení. Takže ten případ červený odpovídá tomu červenému případu zde. Všimněte si, že v místě, kde ta červená prochází osou 0 decibelů, tomu místu se říká omega řezu a je hrozně důležitý při návrhu regulátoru se snažit o to, aby omega řezu bylo co největší. Čím větší omega řezu, tím rychlejší bude přechodný děj v časové oblasti. Takže cílem návrhu regulátoru bude, pokud to bude rovněz ve své moci, spát omega řezu do co největších kmitošů. Takže tady si všimněte, že ho máme na nějakým kmitošu a tomu odpovídá nějaká fáze.
a ta fáze je kladnější než minus 180 stupňů a ta pendlově té fáze leží pod tím omega řezu. A v tom okamžiku je, se řekne, že ten systém je stabilní, když ho dáte do zpětné vazby, bude stabilní. Ten černý příklad je na mezi stability, když ta frekvenční charakteristika prochází bude minus 1, tady se to projeví v tom, že v místě, kde je omega řezu, což je amplituda 0 decibelů, což je zesílení 1, to je, procházíte pružnicí o poloměru 1. No? Představte si tady pružnicí o poloměru 1. No, tak v podstatě, když jdete tudyma, tak toto, ten kotmitočet je omega řezu a tomu odpovídá jistá fáze, která je kladnější než minus 180 stupňů, je to stabilní, takže když jdete tou minus jedničkou, tak prochází to 0 decibelů a fáze je přesně minus 180 stupňů. Když je to ten modrý případ, který je nestabilní, tak vidíte, že ta fáze je zápornější než těch minus 180 stupňů a ta fáze tudíž leží nad tou osou 0 decibelů. Takže z toho nám vychází jednodušší pravidlo pro určování stability zjednodušeným Nyquistem v logaritmické souřadnici. Když nakreslíme amplitudovou frekvenční charakteristiku, podíváme se, kde je omega řezu a podíváme se, kde je fáze v tom omega řezu. Jestli je pod, tak je to stabilní, jestli je nad, tak je to nestabilní. Jo, takže je to hodně jednoduché. Ale musí se to kreslit tak, jak je to tady ukázané, to znamená tady, osa decibelů, tady fáze, směr narůstající fáze je dolů, tady je 0, tady je minus 180. Když se to takhle namalujete, tak tohle platí. A proto se to tak maluje při těch návrzích regulátorů, ano? Je to prostě všechno, když to na tu fázovou charakteristiku, buď to potřebujete matlat, nebo to v nějakých bodech zkusíte nastřelit. Pokud jsou ty zlomy dostatečně daleko od sebe a vidíte z toho, že když je to dekádu dál, tak už je to vždycky ta fáze proběhnutá, tak přibližně se tam ta fáze dá jako nakreslit. Jo? Ne, vždycky potřebujete znátky fázy jako všude. Jo? Vy si tam můžete do toho přenosu F0 dosadit nějaký omega a spočítat si konkrétní hodnotu fáze pro danou omegu. Jo? A někdy to stačí. Tak, zdá se, že potřebuji přestávku. 30 minut přestávky.